A především chci poděkovat teda všem. Nejenom, že jste tady řekli jako úžasné věci, které si ještě ráda dodatečně nasleduju, ale že jste se taky podívali na ty naše, co jsme dělali. A musím říct, že je radost pracovat s takovýma partnerama, jako je Národní síť místních akčních skupin, když Jirka Krist jako přesně vystihl, co vlastně jsme měli, co byl záměr ty naší metodiky. Vlastně ona měla za cíl jednak reflektovat ty teoretické debaty, kde se hovoří o tom, že vlastně ten rozvoj už není založen na konkurenceschopnosti, na těch ekonomických parametrech. Postupně se přesouvá to paradigma rozvojový a dnes se mluví dokonce o SDGs, rozvojovém paradigmatu. To znamená vlastně přenastavit tu optiku, kterou se díváme na ty jednotlivé aktivity, ať už je to třeba zemědělství, který nemá už jenom primárně produkční funkci, ale má prostě ty další funkce. Dokonce se mluví o nějakém regenerativním zemědělství, který jako je primárně naopak zaměřený na regeneraci krajiny a tak dále. Takže vlastně dívat se na ty věci jinou optikou. A když člověk čte i ty dokumenty MMR, tak ne vždycky se to tam úplně jakoby projevuje. Jo? V té strategii 21+, to člověk si říká občas, že je to takový až hyperprotektivní, že vlastně ministerstvo má jakoby za cíl to všechno těm regionům jako dát na talíři, ať už to dá, se ty problémy vyřeší a prostě jako jim to tam nacpat, ale jak prostě najít nějaký způsob, jak je motivovat, aby si spoustu těch věcí udělali sami. Ono se mluví i o tom, že místní akční skupiny v České republice byl nějaký právě průzkum mezi těma místními akčníma skupinama, tak vlastně mají úplně nejnižší inovační potenciál mezi dalšíma zeměma, jo? Že vlastně nejsou lidi zvyklí přemýšlet o tom, co se dá dělat jinak, nově, jak vlastně ty staré vzorce myšlení a chování překonávat. Takže můžu to příklad, ukázat. Nám byly inovace zakázány. V metodice na minulé období po roce 2012 se objevila věta, že v roce předtím jako se ukázalo, že hodnocení inovací v České republice je subjektivní, chybí objektivní způsob, co je a není inovace a řada inovací, zvláště v regionálním měřítku, byla jenom přenos nějaké praxe, která už v České republice existuje. Prostě bylo tam málo Nobelových cen, přiznávám. Jo? Ale my jsme polemizovali s tím, že v některých obcích to, že se zabuduje do veřejné budovy okno s trojsklem, je pro tu obec velká inovace, ale úředník se na to takhle nechtěl dívat, a řekl, ne, jestli už někde v České republice jedno trojsklo existuje, tak já vám to neuznávám jako inovaci a ruším ty body za to, co jste dávali za inovaci. Čili masky sklaply kufry a přestali inovovat. Takže takhle banální důvody můžou někdy být. Jo? Moc mě potěšilo, když teď vlastně dneska na pracovní skupině pro Smart všechno se objevily dvě takové brožurky letošní z roku 2022, kde už jsou tabulky, které umí rozlišit jakoby objevy od přenosu dobré praxe a využití vzoru, jo? To se tam rozlišuje a všechno jsou to inovace, takže možná se jako blízká na lepší časy a budeme zase regionálně inovovat, takže třeba na Opavsku přebereme dobrou praxi z Karlovarska. My jsme to dělali rádi, ale bylo nám to vyčteno, tak jsme to nechali, ale teď bychom se do toho rádi zase pustili, takže budeme zase inovativní. Já nevím, já už vlastně asi přenechám slovo někomu jinému. Takže já si dovolím tímhle zahájit diskuzi, pokud má někdo poznámky. Prosím vás, pokud má někdo poznámky, kde je připojený online, napište své poznámky do chatu, respektive když tak přes ten chat dejte upozornění, že opravdu chcete mluvit, protože je to trošku technicky náročnější. A jinak asi dám teďka slovo tady, jestli někdo chce něco. Já se tak vlastně teďka měly být ještě reakce, tak já se omlouvám, to je pravda. Takže já přidám teďka mikrofon ještě na reakci na to, co vlastně řekla Jana a co řekl teda Jirka Krist. Je tu zájem zareagovat?
Já přemýšlím, jestli mám reagovat na to, co jste mi řekla právě v té strategii regionálního rozvoje, kde se jako myslíte, že to dáváme těm obcím jako naservírovaný, protože pro nás ta regionální politika je víceméně jako zaměřená na tu konkurenceschopnost velkých měst. Myslím si, že to tam je hodně, hodně reflektovaný, hodně to tam je znát. A myslím si, že i ty malé města, stejně jako hospodářské sociálně ohrožené území, o který by vlastně nám mělo jít, kde my chceme jako řešit spíš tu kohezní, řekněme, politiku a právě zvyšovat ten potenciál i v těchto územích. Tam si myslím, že na to není kladen úplně dostatečný důraz, ačkoliv právě toto strategie regionálního rozvoje by jako měla mít. Proto říkám, je tam ten prováděcí dokument toho akčního plánu, který si myslím, že už jako rozvádí ty konkrétní úkoly, které mají pomoci a mají jako držet. Já vím, že to už není jenom o nějakých těch principech, který tam by se měl říkat. A už je to tam jako o těch konkrétních úkolech. Ale myslím si, že i pro nás, jako pro tu národní úroveň, je strašně těžký nějak ovlivnit tu samotnou samosprávu v tom chování. Já si myslím, že to má už prostě větší potenciál. Ta maska má větší potenciál a prostě nějaká ten místní sdružení a podobně, která jako jsou tam s tou komunitou. My z národní úrovně máme ty svoje nástroje a prostě pro nás i třeba ty finanční nástroje, znamená ty motivace, ty záruky, ty dotace jsou to. Si myslím, že je teda škoda, že je nastavený jako, ale teď mluvím za sebe ještě, plošně. Myslím si, že je škoda, že je to nastavený plošně, že si víc nespecifikujeme, co přesně má být, co má být podpořeno. Ale bohužel my ty obce máme jako partnery, myslím si, že teď se na to bude klást ještě větší důraz, na to, že starostové a jejich potřeby, to je vlastně to, co prosazuje MMR. Myslím si, že teď opravdu se na to klade ten apel a pak je těžký tam prosazovat tu udržitelnost nebo to, co je správný a to, co nám jde jako ze zhora. To, co se jako tlačí ta Evropská unie, to, co zvyšujete biologickou rozmanitost, snažte se prostě mít čistý vody a takovýhle věci, když prostě ten starosta řeší ty chodníky, řeší tu čovku, řeší to fungování dítce. A já si myslím, že teda jenom říkám to takhle za ministerstvo pro místní rozvoj, že pro nás je to hrozně složitý tam najít nějaké synergie a vlastně jako hledat ty cesty, jak co a co zlepšit, jakým způsobem to zlepšit. Takže tak, ale myslím si, že opravdu ten akční plán se snaží jakoby opravdu tam jako tu udržitelnost mít, nebo nejsem si úplně zcela jistá, kde tam jako vidíte ty mezery, ale to už by bylo na nějakou jako další diskuzi třeba i. No, já jenom velice stručně řeknu, že vlastně další cíl, který jsme chtěli prostě zdůraznit tu roli těch masek, s tím, že měli jsme na to i nějaký seminář s člověkem, který pracoval v nějaký masce v Německu. Prostě asi ta cesta je zvýšit jejich autonomii, prostě jim důvěřovat, no, daleko víc, protože prostě asi z těch našich dotazníků vyplývalo, že oni, jejich hlavní bariérou je administrativní, prostě náročnost například, nebo to, že ty projekty jsou financované jenom jako dost malý částky, takže větší hráči to vůbec jako ani neberou v úvahu. Nepodávají ty přihlášky do grantový, protože se jim to prostě nestojí za to, zkrátka. Tak jenom ta vzájemná důvěra možná by něčemu prospěla, ale nechci to zase zahlcovat. Tak, jestli ještě někdo z panelistů teďka k tomu chce něco říct? Já možná budu reagovat dneska pozitivně naladěn. Ministerstvo práce a sociálních věcí našlo tu odvahu, změnilo systém v tom, že uznali, že systém, kdy z Prahy administrují několik tisíc projektů, byť přes masky, ale stejně se jednalo o projekty třeba v řádu několik set tisíc korun. Neudržitelné, to se nedá řídit z jednoho centra. Jo, v takové republice, jako i Česká republika. Takže změnili paradigma a budou do těch regionů posílat balíky několikanásobně větší, třeba na jednu masku to může být 10 milionů korun a těch 10 milionů korun bude jeden projekt. Ta maska zapojí ty místní podílníky sama a bude vykazovat jenom celkové výstupy toho projektu. Takže místo 20-30 malých projektů bude jeden větší, dlouhodobý, 3 roky trvající projekt. A ministerstvo to vlastně odbřemení od té mravenčí taktické práce, která jim nepřísluší. Oni nemají říkat, jak se ty věci dělají v regionu, oni mají říkat spíš, co se má dělat.
a tím se jim rozvážou ruce pro ten strategický přístup. A začínáme se o tom bavit i s Ministerstvem životního prostředí pro program Nová zelená úsporám Light, což jsou zase malé statisícové projektíky v energetické oblasti. No, prvotní představa byla, že to budou řídit z Budějovické ze státního fondu, to se nedá. Jo. Cílem má být 50 tisíc projektů, to by museli přistavit další mrakodráb na státním fondu. Takže místo toho pošlou třeba do toho regionu 10 milionů korun a řeknou, co se má udělat, kolik se má zateplit půd, sklepů, vyměnit vstupních dveří u sociálně slabých občanů navíc, takže s nima bude víc sociální práce než ta technická. Přesvědčit tu rodinu, aby třeba investovala nějaký malý peníze. A podle mě to je cesta, v Evropě se tomu říká dešinkové projekty, v Česku se to málo používá, ale my máme třeba výhodu, máme evropskou síť národních sítí a vidíme, že Poláci s tím slaví obrovské úspěchy a polští úředníci jsou velmi jakoby happy z toho, že to posílají do těch regionů po takových šrapnelech, jo? Prostě letí to z té Varšavy a teprve v regionu se to rozpadne na desítky malých projektů. Tak to je třeba dobrá praxe, kterou bychom rádi převzali a teď to pomáháme rozšířit, MŽP možná to časem přebere i v IROPu, MMR, že nemusí kontrolovat každý malý projekt zvlášť, ale mohli by zkontrolovat jednou za 3 roky třeba 100 milionový projekt. Bylo by to k prospěchu věcí. Jo, já možná jenom taky stručně zareaguju tohleto. Já vlastně stejným principem, nebo velmi podobným principem je třeba konstruován už celý jako národní plán obnovy, kdy vlastně jako důležité jsou prostě ty milníky v těch jednotlivých jako výzvách, které se prostě nastaví a důležité je splnění těch jako milníků, ale tam je to konstruováno tak, že to předfinancovává státní rozpočet a ty peníze jsou proplaceny, až když se dosáhne těch milníků. Samozřejmě potom v tom území jako nejde, protože to by ten rozvoj brzdilo. A pak je to jako důležité, aby se skutečně jako naplňovaly ty cíle, ať už to bude oblast energetických úspor, zvyšování podílů OZE nebo nějakých jako měkčích krytí. A možná je otázkou, jestli, anebo respektive to by mě zajímalo, protože já si to přesně umím představit na ty nový zelený úsporám a na nějakých jako technických projektech, ale třeba v té sociální oblasti vykazování nějakých těch tvrdých milníků může být třeba na počet jako postavených bytů sociálního bydlení, ale třeba z hlediska jako kdybychom řešili ten sociální kapitál nebo duševní zdraví, tak vlastně mám pořád pocit, že vlastně jsou jako oblasti státních politik, kde se tyhle ty jako milníky a tohle to jako dokazování těch výsledků jako je pořád jako velmi špatné. Třeba kdyby tady seděl kolega nebo kolegyně z Ministerstva zdravotnictví nebo MPSV, tak mi to jako vysvětlí. To, jo, taky nevím všechno, jenom mě to teďka takhle jako napadlo, abych to dovysvětlil. Tak, no. Jasně, ale na druhou stranu já teďka nechci být jako za příliš velkého škarohlída, ale já sám si pamatuju, když přišly evropské dotace do České republiky, tak jak na našem gymnáziu paní ředitelka měla projekt na zvyšování kompetence, kde se podepisovaly fiktivní fiktivní učitelé, kteří si zvyšovali kompetenci a ona si z toho postavila hezkou vilu za Libercem. Takže je potřeba, takže i jako z hlediska tohohle je potřeba podle mě jako pořád vnímat to, že to jsou veřejné peníze a nějaká míra kontroly a zpětnovazebního mechanismu a odpovědnosti je potřeba. Plný souhlas. Já asi jsem nechtěla vlastně nějak hanět Ministerstvo pro místní rozvoj. Děláte úžasnou práci a asi je to potřeba i trošku opravdu hlídat, protože taky jsem potkala představitele MASek, kde se mi zdálo, že vlastně tam vytváří prostředí hlavně pro automobily. Méně už. Ten udržitelný rozvoj prostě musí být velmi silný rámec, který jako to nějak limituje. Jirko, budeš si to říct? Já se teďka zeptám, zapnul si mikrofon pan Kolář, chce nám něco říct? Pan Martin Kolášek? To nám to nefunguje. To byl omyl, zapnul jsem si ho omylem. Konkrétně, co už je.
Dobře, tak. Vzadu se hlásí. Takže to vezmeme tady v sále, já si půjčím ten mikrofon. A vezmeme to, tady se hlásí kolega Zeman. Takže přidám mikrofon takhle. Dobrý podvečer. Téma složitý a náročný. Harmonický regionální rozvoj anebo politika devastace územních vztahů, no to je poněkud složitější. Za prvé, kritérium základní hrubý domácí produkt je naprosto perverzní a hrubě zkreslující. Takže výsledek je takový, jaký je. Druhá věc, daňový a dotační systém zásadně zvýhodňuje velká města a velice znevýhodňuje venkov, zejména ty malé obce. Tam probíhá doslova likvidace tady toho venkova, zvlášť když je tak odlehlejší od těch větších měst. Ministerstvo financí před lety si to trochu to zmínilo, jenom trochu, takže ono se toho za stolik nezměnilo. Třetí věc, dopravní politika tvrdě preferuje silniční dopravu na úkor železniční, pokud ještě k tomu přidá šená samozpráva, jako třeba současná Středočeská, která zavírá železniční tratě, tak je to úplně v háji, když to řeknu stručně. A pokud se začnou stavět vysokorychlostní trati velice potřebný, tak samozřejmě utrpí rozvoj těch ostatních železnic. Je to dilema, jo, tomu rozumím. A nemluvím o tom, že teda v praxi to vypadá tak, že se zejména venkovský silnice jsou na rozpadnutí. Zajímá takový ty trojky, jo, když ty kraje mají dvojky a trojky, tak většinou jim to stačí jak na ty dvojky a ty trojky mívají smůlu. Venkov by měli podporovat lesy, bohužel podstatná část jich uschla v posledních letech. Z části kvůli detanské transformaci z 90. let, první půlky, z části kvůli klimatické změně, z části kvůli založení v dávné minulosti od Marie Terezy a z části kvůli divokým smetům z kůrovce na Šumavě. Voda. Velký peníze z Prahy určitě jdou do vodovodu, kanalizaci čistě, to je v pořádku. Ovšem na to klíčový revitalizace vodních toků je naprostý minimum a to především pro naprostý nezájem dole. O co je naopak veliký zájem, to je o výstavu záplavových územích. Můžeme se podívat tady v Praze do Karlína, Holešovic, Libně, Dolní a podobně, ale podobně to probíhají v mnoha jiných městech a vesnicích. Pak se zase bude divit, až nějaká velká povodeň přijavna přijde dříve nebo později. Další taková věc. Ochrana půdy, to je snad prostý slovo už 30 let a těžko se to mění. Prostě hlavně potřeby developerů a ostatní může jít do háje. Podpora biopaliv výrazně urychlila devastaci půdy, zejména tý orný. Pak taky chybí třeba hmyz a jaksi ztratili jsme potřebnou soběstačnost a i bezpečnost a to je docela nebezpečné. No takhle, prosím tě, ono to je, protože to zemědělství i lesnictví i ta voda je přečně na tom venkově. To město to je pouze konzument, jo, zejména to velký, takže ono to je docela problém. No, cestovní ruch, pro dobrý počasí to je dobrý, akorát by to chtělo trochu účinnější podporu. A to jak teda ze strany MMR, tak ze strany teda těch podnikatelů. Oni mnozí se představují tak, že co nejvíc poškubou za nic ty zákazníky, což je samozřejmě cesta do pekla. Když to jsme třeba s polským cestovním ruchem, tak tam se o to staré nesmatelný jak ze zhora, tak ze zdola. Jo? To je třeba vědět a přitom mají to k nabídnutí méně, než my ještě přitom. Jo? Takže to je takový další dost veliký problém. A pak jsou tu některé aktuální věci, jako americká politika. Budeme mluvit, nebudeme to bude stýkat spíš těch nezávislých na plynu. Tak ještě má někdo dotazy, já bych je sebral, tak prosím, a pak to necháme odpovědět z panelu. Já jsem chtěla navázat na to, co jsme slyšeli Jana Mausen z CDE. Bylo tady zmíněno, že v databázi na MMR, co tvoříte, jestli jsem tomu dobře rozuměla, tak pod SDG 7, což je SDG, které nás v Centru pro dopravu a energetiku zajímá, což je dostupná a čistá energie, tak jste vlastně zmiňovala, že tam bylo nejméně vlastně utracených peněz, 16 miliard, asi jste říkala. A mě by zajímalo, jestli tady náš energetický guru do určité míry vlastně by uměl nějak jako navázat na to, co bylo zmiňováno, že se tady dějí věci, že je založeno
třeba 8 energetických komunit, že byla založena Unie vlastně komunitní energetiky, tak jestli třeba vlastně ty peníze se eventuálně počítají s tím, že se budou jako vlastně nějak pomáhat v rozvoji tady těchto komunitních energetických iniciativ. Děkuji. Ještě někdo bude mít dotaz tady ještě? Ne. Já bych navázal na paní. Česká republika se zavázala, že do roku 2030 bude mít 30% z obnovitelných zdrojů, to je elektrika, teplo. Jo? Brusel to ještě navýšil na 35%. Jak se tohleto splní? My máme z fotovoltaiky, ty panely byly v roce 2010, mají účinnost 20 let, takže ty fotovoltaické panely odejdou. Pak máme biomasu, jo. Biomasa je na úkor potravin. No. Vítr máme 4x menší než v severním Německu. Já jsem navrhoval hlubiny geotermál, to jsou ty 4-kilometrové vrty. Samozřejmě v roce 2006 odpověděl mi pan ministr Urban, že to nepřichází v úvahu pro Českou republiku. A měl bych takovej námět v Pulachu, jižně od Mnichova, běží od roku 2005 geotermální teplárna, takže zajet tam, udělat nějaký shot video z toho a pustit to tady mezi lidi, aby se to tady zkrátka rozhejbalo. My máme jedinou možnost v hlubinném geotermálu. A myslím si, že stejně budeme platit pokuty, protože to do roku 2030 to je nesplnitelné. Tak já bych řekl, že s těmi kritérii je to trošku jinak. Já tady dám ještě, mezi tím tady přečtu dotaz, který je tady z YouTube. Roman Haken se ptá, předchozím mu komentáři dotaz. Dovedete si představit místní partnerství MAS ve venkovském prostoru jako hybatele udržitelného rozvoje i ve městech a městských částech. Takže to je zřejmě spíš na Petra Švece a předám tady dál mikrofon. Já to asi to už No. Jenom je to vlastně doplňující dotaz k těm dvěma předešlým o té energetice a o obnovitelných zdrojích. A já, můj dotaz byl, jaký máte vlastně v praxi, ať už jsou to chytrá města nebo národní síť MAF, vztah k tomu, že by se bioplynky měnily a vyráběly ten čistý biometan, jo? Případně, že by se teda stavili nový, s tím, že by ty nový už byly založený na využívání bioodpadu nebo čistírenských kalů a tak, že už by to ani nemuselo být přímo v zemědělské lokalitě, ale třeba i blíž městům. Tak jo, děkuju. A já tady ještě mezi tím Roman Haken doplnil svůj dotaz. Míněno místní partnerství a la MAS, stejné principy, působící v katastru měst na 25 000 obyvatel. Městská mezisektorová partnerství. Tak já předám teďka tady mikrofon, prosím, do panelu. A máme poslední 5 minut. Já budu velice stručný, zdravím Romana Hakena. Samozřejmě ano, dokážeme si to představit. Myslím si, že oba dva, kteří v té praxi fungujeme. Bohužel tady pro města to zatím není oficiálně umožněno, ale to, ten princip toho místního partnerství a dosahování těch společných cílů je jistě dobrý i pro města, takže bych byl velice rád, kdyby se to v Česku povedlo. Tolik za nás. Já navážu, jestli mohu rychle na ty energetické věci, bude k tomu speciální sezení, ale v kostce, Janě, odpověď, taktika nebo strategie, my jsme vytvořili společenství, které operuje na území, kde je 155 000 obyvatel a do roku 2030 chceme mít na každého jednoho obyvatele kilowattu nějakého OZE, které v tom území je přirozené. Většinou to budou fotovoltaiky, někde to jsou upgradey vodních elektráren, na Vítkovsku to zcela jistě budou větrné elektrárny, možná máme tam i pokusy s kogenerační výrobou elektřiny a tepla z biomasy. Ale v elektřině chceme mít instalovaný výkon 155 MW do roku 2030.
Dneska máme asi 30 MW a 27% elektřiny si venkovské Opavsko vyrábí z OZE. To je dvakrát větší procento než zbytek republiky v průměru. Ale ty začátky jsou jednoduché a pokračování je složité. Strategický výhled do roku 2040 zdvojnásobí to tempo růstu a do roku 2050 ještě zdvojnásobí, čili vzniká jakási exponenciála. Vypadá to bombasticky, do toho roku 2030 bychom měli utratit asi 3,5 miliardy korun a pak dvojnásobky, ale i s tímhletím úsilím bychom se sotva dostali na 50% celkové energetické spotřeby. Elektřina to je jenom pětina energetické spotřeby. Daleko větší problém bude benzín, nafta, plyn a pevná paliva. Takže jsem trošku skeptický, že bychom to zvládli. Mám přednášet pro stranu zelených a já se to tam snad jako odvážím říct, že tam vidím pořád ještě i po tom roce 2050 50% nepokrytý energie a nevím, jestli budeme umět nebo budeme ochotní snížit tu spotřebu tak, aby jsme vystačili s těmi 50%, nebo budeme dovážet zelený vodík z Kanady nebo čedvíco, anebo postavíme jaderné zdroje. Moc jiných řešení není. A co se týče toho speciálního dotazu paní docentky na ty bioplynky, záleží na to, jaký bude poměr ceny elektřiny a plynu. Pokud bude dražší plyn a těm bioplynkám se vyplatí prodávat plyn, budou prodávat plyn. Pokud bude drahá elektřina a plyn se vrátí do nějakých, tak je pro ně výhodnější prodávat elektřinu, líp se s ní obchoduje, než zvenkova se špatně obchoduje plynem. Jo, některé ty areály nejsou připojeny na kapacitní. A ten pokus v Brně, já jsem třeba nepochopil, jako říkat, že budeme vtlačovat bioplyn z čistírny odpadních vod do autobusů. A mě pak strašně zajímalo, čím budou pohánět ty čerpadla na té vlastníčovce. Protože jestli elektrikou, tak to nemá smysl. Tak ať na tu elektriku jezdí ty autobusy a ten bioplyn se používá na té čistírně odpadních vod, je to rezilientní. Jo. A čili krátké, jednoduché řetězce a prodávat to, co zrovna vychází. A možná, že budou mít oba dva ty systémy a podle ceny budou prodávat to, či ono. Ale bioplyn je zajímavá komodita, akorát platí pro ní to. Nemáme tolik biomasy, aby jsme výrazné procento elektřiny dělali nebo tepla dělali z bioplynu. Já si myslím, že ještě tam byly dost dotazy na Beatu. Myslím si, že jedno bylo teda, že tam to je zásobník projektů, zrealizované projekty, je to tak? Ano. Já jsem říkala, jedná se o projektové záměry, které na bázi dobrovolnosti obce zanáší do toho informačního systému. A jak říkám, pro nás je to důležitý nástroj, protože vidíme, co ta obec plánuje dělat. A já bych byla ráda, aby v budoucnu se tato databáze rozšířila za tím účelem, že podle toho se budou chovat i třeba ty dotační zdroje, aby jako měly ty kapacity, aby jsme jako viděli, co se chystá. A adekvátně dokázali reagovat právě v těch financích, které nastavujeme na úrovni, na té národní úrovni. Takže zatím se jedná o projektový záměry, ale i tak nás velmi překvapilo, na co jsou mířený, jak jsou jakoby tematicky zaměřený. Že opravdu se skutečně jedná o ty chodníky, o ty silnice. Ale ta obec i ty vlastně projektové záměry, které tam teď jsou, se budou aktualizovat. A myslím si, že nyní už by to mělo být i na straně těch obcí s rozšířenou působností, které můžou být tím správcem. A je možnost i soukromého subjektu, který si tam ten projektový záměr může dát. Jo, ale jak říkám, je to nový, musí se to zaběhnout tím, že se to začne teď bodově zvýhodňovat v některých těch titulech, tak si myslím, že to má větší šanci uspět, aby to ty obce opravdu začaly používat, protože oni to vidí jako nějakou administrativní zátěž v tuto chvíli, ale pořád je to nějaký zjednodušený, protože kraje na národní úroveň se pořád dělají nějaký takový ty ad hoc sběry projektových záměrů, co se chystá, aby se vůbec udělali představu. Takže na druhou stranu je to byrokratický ulehčení pro ty obce, protože oni se to tam vyplní a my už s tím nějak pracujeme. Kraje už s tím nějak pracují. Snažíme se jim právě v tomhle tom ulehčit. Takže později doufáme, že se to propojí i s těma dotačníma nebo s jednotlivými výzvama, kdy třeba, když tam máte zadaný ten projekt a máte ho dobře vyplněný, ten projektový záměr, tak by vám mělo přijít upozornění na to, že je vyhlášena výzva. Takže teď jenom chci vysvětlit, jak to teď funguje a co tam v tuto chvíli je.
Já bych byla ráda, aby státní správa reagovala na to, co má a využívala to, tak proto jsme udělali ad hoc tady tu analýzu toho, co tam teďkon je, aby oni měli takovou tu matriku, jak s tím třeba v budoucnu pracovat. Že tady je takovýhle přístup, že se na to můžou podívat i prismatem SDGs nebo jednotlivých tematických zařazení a říct si, co se naplňuje víc, co se řeší víc těch obcí a možná si položit otázku, proč něco řešený není. Jo, mě třeba ta otázka čistých energií SDG 7 docela překvapila, stejně jako překvapilo některý jako přírodě blízký, řekněme, řešení, které tam nejsou zanesený vůbec. Takže to je jenom taková ukázka, že protože my to moc nikde neprezentujeme, najdete to jenom na našich stránkách, že i takovýhle věci se u nás dějou, aby jsme se jako ty národní politiky, ty národní zdroje a tak dále uměli na základě nějakých dat, se kterými nějak pracujeme, jako nastavit. Ale neříkám, že se to zatím jakoby děje. Takže já doufám, že těch výzev a těch dotačních titulů teď na podporu OZE, mi se líbilo, že jste tady zmiňovali ty vytyčený kolíky, že se každý ministerstvo vytyčí to jednotlivou oblast, když to si myslím, že ta OZE na ministerstvu životního prostředí u nás je komunitní energetika taky částečně řešena a pak vlastně MPO, takže tam si myslím, že naopak je to roztříštěný a budu doufat tomu, že ta podpora jenom ne, jenom nová zelená úsporům a tak dále bude pro obce snažší. Mně se to líbilo, že pan ministr místního rozvoje vlastně přelil některé ty finance do jiného ministerstva na to, že vnímá tu podporu právě ty energetické bezpečnosti, zajištění energetické bezpečnosti jako potřebnou. A tak vlastně ty ministerstva na to konto jako spolupracují a dávají ty finance tam, kde mají být. Takže to jenom tak jako pro to upřesnění. Já bych možná také ještě řekl pár slov k těm obnovitelným zdrojům energie a k tomu podílu. V zásadě ten cíl je dosažitelný, protože zatím ty z hlediska, ať už to jsou případně další přečerpávací elektrárny nebo elektrárna v Krušnohoří, anebo zejména prostě nevyužitý potenciál OZE, protože ty střechy zdaleka nemáme pokryté, věci vlastně, nebo projekt na Úchabu vlastně vytvořili omítku, která vlastně může fungovat jako solární panel. Zároveň máme řadu solárních panelů, které už jsou vlastně adaptovány, takže to nejsou akorát ty černé obdélníky, ale můžou mít i různé tvary, různé barvy, takže se lze uvažovat o jejich uplatnění i například v památkových zónách, čímž by se mohlo vyřešit jako zas další dilema historických center. A samozřejmě ty tlaky potom vzniknou někde jinde, vzniknou zejména teda v přenosové soustavě a potom následně jako v sektoru stavebnictví, který je už teďka jako přehřátý aby to ten celý sektor jako vlastně tu vlnu těch inovací a renovací zvládnul, tak to bude patrně jako jedno z největších úskalí, ale to samotné úskalí nejsou ty zdroje nebo ta technologie, ale ten systém celý a ta přenosová soustava. To jenom asi jako ještě komentář za mě. Tak já se ještě také na závěr zastavím u energetiky, o které jsem zatím nemluvil. Zdravá města se energetikou zabývají samozřejmě v poslední době velice. Teď po volbách se snažíme sezvat nové staronové starostky a starosty právě k těmhle diskuzím a řeknu zjednodušeně, podle naší představy nemá být žádná nová investice nebo velká rekonstrukce bez obnovitelného zdroje. Prostě myslím, že ta zkušenost prostě taková je a že jsou to obyčejné každodenní věci, které nesouvisí s velikou politikou, ale s tím, co ta obec může udělat. A to si myslím, že je snad přehledné a podobně, jako to říkal Jirka Kristek. Prostě dá se s tím pracovat i v tom území, si myslím. A budeme velice rádi samozřejmě, když stát to bude podporovat, protože ta synergie by tam to uměla velice pomoci. Určitě. Mě Petr nahrál, já jsem zapomněl ještě jednu věc, pokud jde o tu státní podporu, tak v samotném modernizačním fondu jsou teďka asi do roku 2030-32 předpokládaná alokace asi 500 miliard korun, z toho 2% mají jít na podporu komunitní energetiky, i když se to procentuálně zdá málo, tak z hlediska jako potom těch konečných financí to určitě jako malá částka nebude. Takže ta státní podpora tady určitě je, ať už jak z modernizačního, nebo potom na té evropské úrovni z inovačního fondu. Jenom by se o tom ještě mělo politickými ústy mluvit v televizi. Zatím se mluví o ropě, o plynu, o jaderkách možná. Obnovitelné zdroje zatím nevypadá, že by někoho na národní úrovni z hlediska politického příliš zajímaly a přitom si myslím, že jsou velice, velice důležité.
možná jenom dokážu, jakože snažím žít tak, jak kážu. Mám doma paletový kamna a ve sklepě na 2 roky paletky, takže já jsem jako stabilizovaný na rozdíl od teda plynařů. Mám stabilní ceny, můj sklep mě neúčtuje vyšší. Na střeše mám 5 kW fotovoltaiku a můj dodavatel mě řekl, že mě bude účtovat spotové ceny, ale já jsem jako demokratický a svobodný člověk a říkám, já vám taky budu účtovat spotové ceny a rázem jsme na svým a mě to nepotápí, protože já mu dodávám 2x víc elektřiny, než on mě. A jenom to musíme v roce nějak zúčtovat. Kdyby se takhle chovali obce, možná celá Česká republika, tak dneska nemáme bolavou hlavu a chováme se sebevědomě. Fór je teda v tom, že já na 200-metrový barák mě stačí 2 tuny pelet. Jo. To je prostě, a není to pasivní, je to nízkoenergetický barák z roku 90 a my jsme za těch 30 let mohli mít všechny baráky nízkoenergetické. Máme měkké normy, já bych volal na MMR potom, normy a standardy jsou nejúčinnější nástroj. Od doby, kdy máme přísnou stavební vyhlášku, tak už se u nás nedá postavit jako energeticky špatný barák. Takže možná tady volám po méně demokracii a víc jako sekejte přísnější. Veřejná správa by neměla kupovat fosilní vozidla. Prostě mělo by být normální, že ani z vlastních peněz si starosta nemůže koupit spalovací auto. Jo, takže já bych v tomhle tom byl přísnější a méně demokrat. Tak já tady čas besedy uplynul, takže můžeme se tady bavit dál, ale celý přenos a tak pomalu a rychle zakončíme. Tak já děkuju všem panelistům, ale závěrečné slovo předám ještě Janě, která šéfovala celý projekt a ráda by tady ještě něco řekla. No, já jsem vám chtěla poděkovat za to, že jste přišli na tuto krásnou besedu. Já vám tentokrát výjimečně pro vás díky sponzorství České univerzity, tak mám takovou nefinanční odměnu. Bavíme se o tom, že ekonomiku neuznáváme a Jirkovi Kristovi doručili také studijní literaturu. Tak to je asi tak všechno. Jenom jsem chtěla říct, že když teda vy máte takové jakoby kapacity na to promýšlet ty energetické věci, jestli byste nemohli poradit univerzitám, jo? Protože my máme na naší univerzitě problém v tom, že nejsou peníze na to, aby si ustavila post energetického manažera. A tím je to teda totálně úplně v háji, protože tam prostě se vůbec neuvažuje o tom, že by se ani nové stavby, že by se vlastně nějak jako... A tam je to náročný, protože ty studenti tam jsou jenom v době, kdy sluníčko nesvítí, takže těma solárama to tak jednoduše úplně nevyřešíte. No, ale... Můžeme se ještě bavit, ale já bych opravdu ukončil besedu, jenom drobný souhlas, jestli všichni panelisté souhlasí s tím, že záznam z besedy bude na webu Stuže a Centra pro otázky životního prostředí a jestli dáte k dispozici také své ty prezentace, jo? Dobrý, tak já děkuju a ukončím tady přímý přenos a můžeme se tady